opět po týdnu vás vítám u Prima Česka. Skoro je škoda zůstávat v jednom z nejhezčích měsíců roku doma. A jak je u nás zvykem, rádi vás provedeme i místy, kde jste možná ještě nebyli. Česká sportovní kinologie patří mezi světovou špičku. Mezi psovody je pověstná velkou obtížností. Co vše musí psí parťák umět, aby se stal šampionem? Ukážeme vám to. Nejlepší hokejisté planety si letos po finálovém klání mistrovství světa pověsí na krk medaile ze skla. Organizátoři svěřili jejich výrobu do rukou tvůrců z oboru, který naši zemi proslavil po celém světě. Sady medailí vznikaly v Novém Boru. S historií českého Big Beatu je neodmyslitelně spjatá kytara Jolana. Fenoménem se stala i ve světě. Zahráli si na ní legendy jako George Harrison, Eric Clapton nebo Jimmy Page. My vás vezmeme do vápeného Podolu, kde v retromuzeu českých elektrokytar najdete i tu nejstarší u nás. Česká sportovní kinologie je pověstná velkou obtížností. Je v ní vyžadována všestrannost nejen psa, ale i samotného psovoda. Co vše musí psí parťák umět, aby se stal šampionem, vydejme se teď společně na trénink nedaleko Roudnice nad Labem. Nejlepší hokejisté planety si letos po finálovém klání mistrovství světa pověsí na krk medaile ze skla. Hostitelskou zemí šampionátu je tentokrát Česko, a tak organizátoři svěřili jejich výrobu do rukou tvůrců z oboru, který naši zemi proslavil po celém světě. Sady medailí vznikaly v renomované sklářské dílně v Novém Boru a my jsme u toho byli i s kamerou Prima Česka. Petr Tlapák je bývalý profesionální hasič, který procestoval kus světa na jízdním kole. Nedávno se vrátil z další cesty do amazonských pralesů, které ho inspirovaly natolik, že by rád vytvořil podobný ráj i v našich podmínkách. Představíme vám ho za týden. Česko patří k největším výrobcům horkovzdušných balónů na světě. Věděli jste, že v Radošíně na Vysočině můžete navštívit balónový ráj? Parta nadšenců ho tam vytvořila v původně chátrajícím zámku. Do něj se vydáme příští neděli. Vydáme se na daleké cesty i vzhůru do oblak. Máme se na co těšit a budeme rádi, když se k nám přidáte. Zase za týden se ujistíme, že žijeme v Prima Česku. Naschledanou.